If anything, we are trying to emphasize here that there's another conversation happening and going on all the time. To, co chci říct, je, že probíhá jiná konverzace a probíhá stále. It's here right now. Je tady právě teď. Can you hear it? Můžete ji slyšet? I can. Já jo. It's as though every moment holds a possibility and has something to say that might bring you and me alive. Cokoliv může někdo říct nebo můžete slyšet a promění to celý život. There is what we call the monkey mind, the strategic mind, the calculating mind that's always present, always talking to us. Je tady s námi stále ta opičí mysl, která je přítomná, která k nám pořád mluví. And there is the monkey mind of our culture. A je tady taky ta opičí mysl naší kultury. This is true. To je pravda. It never stops. Nikdy to nepřestane. And all you have to know to find that is just try some morning A to, to co stop this part of your mind, můžete udělat, je někdy ráno zastavit tu část. to sit in stillness Sedět and quiet v tichu and peace. a v pokoji. I get 8 good seconds and then I'm doing my taxes. Mám 5 dobrých vteřin a pak můžu pracovat. It won't stop. To nezastaví se nikdy. Okay. So we have our own monkey mind that's always jumping around, and we have the monkey mind of our culture. This is true, but there is more. Máme tu opičí mysl, máme tu mysl, která skáče, ale je pravda, že tady je mnohem víc. In nature and silence and contemplation. V přírodě, v tichu, v kontemplaci. In relational intimacy where we speak and listen to one another from the heart. Ve vztazích, když mluvíme a nasloucháme jeden druhému ze srdce. In ritual that uses fewer words. V rituálech, které používají jenom několik slov. Images and art. Obrazech a umění. Poetry and story. Poezii a příbězích. And music. A v muzice. In all of these there is what the poet David White suggests. To všechno je to, co básník David White říká. There is a relationship, a conversation between the solid, the grounded and real in our lives. Je tady konverzace mezi pevným, zakotveným a opravdovým v našem životě. And what we long for in the untouchable, the numinous and the eternal. And what we long for. A my jsme v nedotknutelném a v nekonečném. And the eternal. Where we don't feel trapped by the smaller frontiers of our lives. Kdy se necítíme omezeni malými hranicemi našeho života. Yeah. Our imagination and our hope and our faith all become realized in that space. Naše představivost, naše víra, naše naděje, všechno to se může realizovat v tom prostoru. We overhear ourselves saying things that we didn't know we knew. Slyšíme věci, které jsme nevěděli, že víme. Poetry, then, and these ways of speaking create an adult conversation with the world, create the opportunity. Poezie vytváří takovouhle dospělou konverzaci. For example, the poetry in Leonard Cohen in Anthem. Například poezie Leonarda Cohena v písni Anthem. This is a song that we hold high in our men's work. To je jedna z písní, kterou my oceňujeme při naší práci s muži. He says there is a crack in everything. That's how the light gets in. On tam říká, je prasklina, ve všem je prasklina a tak se dovnitř dostává světlo. It's an amazing insight. The broken places are where the light gets in. Je to úžasný pohled, že to rozbité místo je to, kde se dovnitř dostává světlo. Our imperfections it is that actually occasion God's deepest access to our lives. Takže naše nedokonalosti jsou ta místa, kde Bůh může nejsnáze vstupovat do našeho života.
The very things about ourselves that we have been the most against in our lives, that we've tried to avoid and hide from. Problém našeho života byl, že jsme se snažili skrýt a zabránit jim, nebo se od nich stranit. These are the very places that actually occasion God's greatest access to us. To jsou právě ta místa, kde Bůh k nám má přístup. The very thing about ourselves that we have been most against in our lives. Největší věc, v které jsme nejvíc proti svému životu, that we've tried to avoid and hide from, je to, od čeho se snažíme schovat, čemu se snažíme schovat. is where the light gets in. A tam je to místo, kde to světlo může přijít. Richard often says that our successes and trophies have very little to teach us after the age of 30. Richard Rohr říkal často, že naše úspěchy a trofy, triumfy nás mají málo co naučit, když je nám víc než 30. It's our brokenness and our struggles that offer us the best opportunity to find the really real part of ourselves. Je to naše zlomení, naše zranění, které nám může moct najít to naše opravdové já. It's here in this kind of place that compassion is cultivated. Je to to místo, kde je kultivována náš soucit. Hope and forgiveness and a fierce kind of love that includes everything. Naděje, odpuštění a ta nespoutaná láska, která obsahuje všechno. A little more poetry. Trochu víc básní. What is it? Patrick Kavanagh. Patrick Kavanagh, okay. He is the great poet of the ordinary man, an Irish poet. Those Irish, they really got the lion's share of poets. Patrick Kavanagh je irský básník. Yeats. Well, I'll ask you later. This poem, did you find it translated the self-slaved? He calls it the self-slaved. Self-slaved, I translate it as sebou zotročený. The self-slaved. In English, it has a powerful connotation. You just hear the chains locking and the locks locking. V angličtině to má zvláštní konotaci, že úplně slyšíme ty řetězy, které nás svazují. The self-slaved. He says, me, I will throw away. Me, I will throw away. Já odhodím ho. Again, he's talking about the small me that we spoke about a minute ago, the false self. Me, I will throw away. Znova mluví o tom malém já, o tom nepravém já. He says me, and he describes it as me sufficient to the day. Já říká dostatečné pro tento den. This is the part of ourselves that can wake up every day and start a to-do list and complete it, Je to or most of it. to já, které může každé ráno vstát a udělat ten to-do list, který máme naplánovaný. Me, that small me, I will throw away. Me, sufficient to the day. Já odhodím ho. Já dostatečné pro tento den. Waking up every day, checking off a to-do list, only to wake up tomorrow and do the same thing all over again. Stávat každé ráno a dělat ten plánovaný seznam úkolů každý den znovu a znovu. He calls it the sticky self. Sticky. Nazval to lepkavé já. That clings adhesions on the wings to love and adventure. Které brzdí křídla lásky a dobrodružství. Yeah. It's tough even in English. No, it's easy. Yeah. I imagine these wings. He's suggesting that in all of us there are wings that you have been born with to fly. Představuju si ty křídla, s kterými každý jsme byli narození, aby jsme mohli létat. This is the true self. To je to pravé já. Your beloved self. Vaše milované já. And this small self closes down those wings. A to malé já uzavírá
ty křídla, ta křídla. It's driven by fear and shame and anger. Je poháněno obavami, studem, vztekem, hněvem. In its fear, it closes down. A ten strach je sevře. And it becomes the sticky self. It's hard. You try to open those wings. A stane se lepkavým. Je těžké ta křídla otevřít. And these wings would carry you to love and adventure. Is the whole point. A ta křídla tě ponesou do lásky a odpuštění. To je celý. So I will throw away me sufficient to the day, the sticky self that clings adhesions on the wings to love and adventure. Čili to lepkavé já, které brzdí ta křídla lásky a dobrodružství. Které, aby Okay. It's as if one day he just stopped telling himself all the things he had been telling himself. Jednou muž přestane si říkat ty věci, které si říkal stále. And he began to develop a relationship with the parts of himself that he had denied. A začne mít vztah s tou částí sebe sama, kterou popíral. The parts that had not yet come into being. Tu část, která dosud nepřišla do života. Can you sense that? The parts of you that you have not allowed to come into the light. Můžete to cítit, tu část sebe, kterou jste ještě nedokázali otevřít na světlo. Fear and shame. Strach a stud. Our own ideas of our smallness holding us locked in place. Naše myšlenky o své malosti. The self-slaved. Self-slaved, sebezotročený. It seems that as human beings, we are the only part of creation that can deny itself. Jako jediné stvoření my, lidské bytosti, můžeme popřít to já. There's a perfect tree, a perfect ant, a perfect bee. Je perfektní strom, perfektní včela, perfektní mravenec. And yet we are perpetually unfinished. Ale my se stále cítíme nedokonalí. We long to be finished, though, to be completed, to be whole. Staňte se celými, kompletními. But for this to happen, Patrick Kavanaugh says, to go on the grand tour. To go on the grand tour, a man, a woman must be free from self-necessity. Ale aby se to mohlo stát, Patrick Kavanaugh říká, muž musí vyjít na velkou cestu. Musí se osvobodit. The grand tour was a completing of a young, particularly a young man's education in the 17th and 18th centuries. Velká cesta byla završením vzdělání mladého muže. They knew they would have to send their young man out and to lose certain prejudices that he might have if they didn't do it otherwise. Oni věděli, že musí toho muže poslat na tu velkou cestu, aby našel nebo ztratil to, co He would meet people of all kinds and cultures. Potká lidi různých kultur, různých vlastností. And in this way it was hoped that he would lose a bit of his arrogance. A doufali, že tou cestou přijde o část své arogance. Not that they needed to. Ne, že by to potřebovali. Yeah. But he says to go on this kind of grand tour, and it's a metaphor for the life you were meant to live. Ale on říká, jít na tu velkou cestu, to je metafora pro ten život, který máme žít. To go on the grand tour, to live the life you were meant to live. Jít na velkou cestu, tedy žít ten život, který je vám určen. He says you must be free from self-necessity. Musíš se osvobodit od své vlastní nezbytnosti. Free from that very small self that would close your wings to love and adventure. Opustit to svoje malé já, které uzavírá ty naše křídla. That would try to convince you it's not yours to be had. Chci vás ujistit, že to není it's not yours to be. It's not yours to have. Není to, co můžete vlastnit. It's someone else's. Je to někoho jiného. Someone more beautiful. Někoho Someone more krásnějšího. intelligent.
někoho inteligentnějšího, someone different than me. někoho jiného, než jsem já. To go on the grand tour, you must be free from self-necessity. Až vyjít na tu velkou cestu, to znamená osvobodit se od té vlastní nedostatečnosti. To live the life you were meant to live. A žít život, který je vám určen, který máte žít. This is the great call of today, to recognize that the very part of us that we spend the most time defending is the part of us that must die. A zjistíte, že většinu času jsme strávili obhajobou toho, co té části nás, která má umřít. They asked Thomas Merton one time about heaven in a kind of a situation like this. Tell us about heaven. And he said, heaven? I don't know much about heaven. All I know is there won't be much of me there. A Thomase Mertona se zeptali, co si myslí o nebi. A on říká, no já nevím o nebi, ale jedno je jisté, že moc země tam nebude. And again, he's talking about this process where we allow the false self to fall away and the true self to come into our awareness. A znovu on mluví o tom procesu, kdy pouštíme to nepravé já a ponařujeme se do té své přítomnosti. It's not the bad self, it's just not who you deeply and truly are. Není to nutně špatné já, ale není to to, co opravdu hluboce jsme. David White says that every courageous life is lived in the grit and difficulty of existence. David White řekl, každý velký život je žitý s obtížností a Grit and difficulty of existence. Grit. Okay. Je žitý s obtížností existence. Dirt, maybe. Jo, prach. Here is a man, Kavanaugh, arranging to get really tired of himself, that small self. To malé já unavuje člověka. And choosing to enter into another kind of conversation with himself and with everything else. A zabraňuje tomu, aby se dal do konverzace s And David White is suggesting that this is the only way it can happen. A David White říká, že to je jediná cesta, jakou se to může stát. In the life that you currently live. V tom životě, který právě teď žijete. We cannot wait any longer for the temperature to be just right. Nemůžeme dále čekat na to, až The bude to sun to be out and blue skies. správná teplota a Our financial situation all just right. modré obloha, All of our slunce. relationships are smooth. Všechny, What did you finanční say that was situace so bude funny? OK. No, That was great. I want that joke. it was the same. Okay. Oh, it was. We can't wait any longer. Nemůžeme It čekat, happens now. nemůžeme čekat déle. Stává se to teď. And if we do this, Kavanaugh says, he finishes the poem with this. He says, it's like, I don't know if you guys saw Lord of the Rings when Gandalf was about to cross that huge cavern and the, whatever that thing, the Balroth or whatever it's called. Who is it? Balrog. That's it. Say it louder. Takže vracíme se zpátky k básni. Ten Patrikanov říká a ilustruje to obraz Gandalfa, jak jde přes most a před ním je ten veliký ohnivý Balrog. Balrog, that's it. Yeah, so it's chasing him and he stops and he plants his staff. You shall not pass. A Gandalf tou holí udeří o ten most a řekne, nemůžeš projít, I neprojdeš. see Kavanaugh doing that right here in the middle of this poem. A uprostřed té básně Kavanaugh dělá to samé. And he says, I will have love. Budu mít lásku. I will have love from anything made of. Mám lásku. I will Vytvořenou z čehokoliv. have love from anything made of. In other words, he doesn't care where it comes from. He is no longer prejudiced. Wherever love shows up in his life, he is wide open and ready. Whoever brings it, whatever brings it, anywhere, anytime, I will have love. Love made from anything made of. To znamená, že se nestará o to, jak se k tomu dostane, od čeho ta láska bude, ale z čehokoliv, prostě v jakékoliv situaci. And a life, he says, and a life with shapely form
or grace and beauty. I will have a life. Život krásný, urostlý, krásně formovaný. With gaiety and charm and capable of receiving with grace the grace of living. Žitý s veselostí a šarmem a schopností přijímat s milostí milost života. It's an amazing declaration. It is, he is refusing to play it small any longer. Odmítá, je to krásné, odmítá dál to hrát jako malé. He is going to step into the grand tour that is his to live. A vystupuje na velkou cestu, která je jeho, aby žil. And he will have love and he will have beauty and grace and a life fulfilled. A bude mít lásku, a bude mít krásu a plný život. And I love this next line, and wild moments too. A mně se líbí další řádek a nespoutané okamžiky také. Yeah, that's beautiful. Patrick, thank you so much. To je krásné, děkujeme ti, Patriku. I want to suggest some practices that may help us with this holy desire to go on the grand tour. A může doporučit nějaké praxe, které nám pomůžou s tím záměrem vyjít na tu velkou cestu. I hope something is stirring in you. Doufám, že něco ve vás I zůstalo. hope it was stirring even before you got here, but I hope it's hot now. Já doufám, že tam bylo už, než jste sem přišli, ale že teď je to teplé, horké. It's the kind of trouble we can get into together. Je to nějaká trable, kterou můžeme projít společně. First, it's important to have patience with yourself. První, co je důležité, mít se sebou trpělivost. In the stories, it often sounds like it all happened at once. Jako příběhy, které se stají, jako všechno se to stalo jednou. But it's more likely that this dying to the false self is, how they say, a death by 1,000 cuts. Ale u toho umírání toho falešného já, to je spíš, že se to děje 1000krát. It's a lifelong Je to project. životní projekt, proces. And so it's also for the true self, life by 1,000 waterfalls into beauty. A proto pravé já je to 1000krát ten vodopád krásy. And so we're in this process all the time, every moment. A jsme v tom procesu pořád každou chvíli. Dying and coming alive. Coming Umírání alive and dying and coming alive. Umírání a přicházení k životu, umírání a přicházení k životu. Antonio Machado, the great Spanish poet, says anyone who moves on even a little. Tak Tony Machado, básník španělský, Oh, sorry. Go ahead. No, that's it. řekl, každý, kdo se jen trochu pohne, Anyone who moves on even a little walks like Jesus on the water. každý, kdo se jen trochu pohne, kráčí po vodě jako I Ježíš. love that line. To celebrate any movement at all. Any movement at all is a celebration of becoming. Každý pohyb ve všem je oslavou. Anyone who moves on even a little walks like Jesus on the water. Každý, kdo se pohne jenom maličko, tak kráčí po vodě jako So be Ježíš. patient with yourself Takže buďte se sebou trpěliví. and celebrate every movement. A slavte každý pohyb. In open-hearted conversations like these that we're trying to cultivate here, A konverzace s otevřeným srdcem, to, co se snažíme kultivovat, you may find a fierce kind of gravity well calling you away from your usual way of doing what you do. a zjistíte, že to je něco, co vás táhne z těch obvyklých způsobů, jak něco děláte. And that gravity well is bringing you into the possibility of a new incarnation of yourself. A ta gravitace vás přitáhne do místa, kde můžete zažít nové vzkříšení. A new identity. Novou identitu. And in that first rush of experience and exhilaration, you may not know who you are.
A v první chvíli takové zkušenosti možná ani nevíte, kdo jste. We are bumping into something eternal and numinous, spiritual, and the now. Vstupujeme do něčeho nekonečného, duchovního, spirituálního. That largeness has brought something into us that words can no longer contain. A ta velikost nás dostává do míst, kde slova už dál nestačí. It's why we're struggling so much. A proto my máme tolik problémů s překladem. It's why silence becomes so precious to those who do contemplative work. Proto ticho je tak důležité pro ty, kteří dělají kontemplativní práci. Words just aren't going to do it. Slova to prostě nedokáží. The calculating mind tries to own all of it. A ta kalkulující mysl se snaží to všechno kontrolovat, vlastnit. William Blake, the poet, said that silence is the only part of his day that Satan cannot find him. David Blake říkal, ticho je jediná chvíle ze dne, kdy mě Satan nemůže najít. Yeah. Silence is the only part of his day that Satan cannot find him. Ticho je jediná část dne, kdy ho Satan nemůže najít. And he's not talking about a guy in the red suit. A on nemluvil o nějakém chlapíkovi v nějakém červeném obleku. He's talking about the strategic mind. Ale myslel na tu svoji strategickou mysl. So my first suggestion is to cultivate some space for silence every day. Takže první doporučení je kultivovat nějakou část dne pro ticho. We can cultivate these sacred spaces in our day where we sit in silence and still the monkey mind. Čili můžeme kultivovat takové chvíle, kdy sedíme v tichu a utišujeme tu svoji kalkulační nebo opičí mysl. To be still and present to the great presence. Být přítomný a přítomný k té velké přítomnosti. My friend Jim Heaney calls it choosing presence. Můj přítel Jim Heaney říkal vybrat si, zvolit přítomnost. Because we can choose. Protože my si můžeme zvolit. You can choose. Vy si můžete zvolit. Thomas Keating, who is the founder of the Center for Centering Prayer, he passed away, I think it was this past year, a beautiful man, and he would lead these silent retreats. Thomas Keating, zakladatel Centra pro tichou modlitbu, můj přítel, tak ten vytvořil takovéhle místo. And during lunch they could talk. Během oběda oni můžou mluvit, ale jinak And so this woman came up to Father Keating and said, Father Keating, I'm really terrible at this whole silence thing. A při těch cvičeních žena při obědě, kdy mohla mluvit, přišla k tomu otci Keatingovi a říkala, otče, já mám hrozný problém. And he said, why do you say that? A proč to říkáš? And she said, my mind must have wandered 10,000 times this morning. Moje mysl 1000krát dneska ráno někam odešla. And he said, oh, that's great. A on říká, no to je skvělý. And she said, well, why? I didn't do it right. Proč? To není skvělý, když jsem to nedělal správně. And he said, oh, it was 10,000 times you came back to God. A to je 1000krát si se mohla vrátit k Bohu. Yeah. It's beautiful because we all thought it was our job to get really good at the practice. My si myslíme, že to je náš úkol se stát velmi dobří v tom, co děláme. And you will find a lot of people who have gotten really good at the practice. A známe spoustu lidí, kteří jsou velmi dobří v té praxi. But they have not become good at coming back to that which makes them alive. Ale stále nejsou dobří v tom vracet se na to místo, kde se stávají živými. And if you have a practice that does not bring you alive, a když máte praxi, která vás nepřivádí k životu, get a new practice. Začněte dělat něco nového. Yeah. Why not? Proč ne? One word? That's fantastic. No, to small. I need to learn Czech. Silence then. Just say it was 2 words. Oh, it is 2 words. It's like a... Oh, you're so fast.
Silence then, and second, find time to be in nature. Ticho potom a za druhé najděte si nějaké místo v přírodě. Richard calls it God's first scripture. Richard tomu říká Boží první písmo. Nature is the one part of creation that can accurately mirror what it means to be itself. Příroda je to, co může nám opravdu zobrazovat, co to znamená být já. Its true self. There is nothing necessary to fall away or to add to it. Je to pravé já, nic není potřeba dodávat. And it mirrors then to us what we long for. A zobrazuje nám to, do čeho patříme. 3. You see I'm hurrying here. We would like to invite you to a practice that we do in our men's work that we inherited called the way of counsel. A za třetí vám chceme představit praxi, kterou děláme při naší mužské práci. Říkáme tomu rada nebo cesta rady. It is a contemplative practice. Je to kontemplativní praxe. It has 4 intentions. Má 4 zásady. To speak from the heart, to listen from the heart, to be spontaneous and to be lean of speech. Mluvit ze srdce, naslouchat srdcem, být spontánní a být střídmý ve vyjadřování. And so it is consistent with what we've been talking about. To speak from the heart is to not speak from here. And so this is a great challenge for men. I don't know so much about women, but I've had a lot of practice with men. We're not good at it. To move from this place down into the body, into the heart space. A je to to, co mužům příliš nejde, mluvit, posunout se z té kalkulující mysli do srdce a mluvit opravdu ze srdce. Mám mnoho praxe s muži a muži v tom nejsou moc dobří. But that's why we call it a practice. We're working on it. Proto tomu říkáme praxe, musíme to procvičovat. The best way to learn counsel is to practice. Nejlepší je to praktikovat. And so if we move down into the heart, we're speaking, we're having the opportunity for a different kind of conversation. When I'm speaking to you, I'm not trying to explain myself any longer. A když já mluvím ze srdce, tak už se nemusím dál vysvětlovat. Nemusím. I call it a gospel of despair. Říkám tomu evangelium zoufalství. We're moving in a new way. We call it business as unusual, a way of speaking and listening from that same place that changes everything. A máme tu zkušenost, že mluvení z toho místa, naslouchání z toho místa všechno promění. The calculating mind with all of its prejudices and all its certainties, all its right answers and wrong answers falls away. Ta kalkulativní mysl s těmi předpoklady, s tím hodnocením, to všechno zmizí. In this space we can truly see each other. A v tomto prostoru můžeme skutečně vidět sami sebe vzájemně. The 2 other intentions support that. To be lean of speech doesn't mean to be short, it just means to get to the thing that really needs to be said, the authentic word that you have to A say. ty druhé 2 zásady, ty první podporují být autentický a střídmý vyjadřování neznamená nutně krátký, ale jít k věci. And then the spontaneity is unrehearsed. A spontanita je nutná. So that you can be fully present in the circle to whoever else is speaking. And then when it's your turn and we hold a talking piece, then you can be fully present and offer what needs to be said. Protože vlastně jak jsou muži v kruhu, tak naslouchají pozorně tomu druhému a až když se k ním dostane ta mluvící dřevo, tak můžou začít mluvit. A celou tu dobu předtím vlastně ze srdce pozorně naslouchají tomu, co ten druhý říká. So in many ways, I've been practicing this for a number of years now. And so it is difficult for me to not speak to you that way all the time. A já to vlastně takhle dělám už mnoho let a je to pro mě obtížné k vám nemluvit tímhle způsobem. To drop into the heart space. Propadnout do té oblasti srdce. To see you. Vidět vás. And to be seen. A být viděn.
It's challenging with the translator. Ale je to těžký s překladatelem. I keep looking at you. But nonetheless, I hope you have at least a glimpse or two. Ale doufám, že aspoň máte nějaký záblesk nebo dva. I've had a glimpse or two of you. Mám záblesk nebo dva z vás. Yeah. You're all beautiful. Do you know? Jste krásní, víte to? Most of them. Většina. I couldn't help it. Nemohl jsem si pomoct. So I would encourage you to find out more about this way of counsel, we call it, and I tell our men often that it works very well at home too. Takže vás povzbuzuji, abyste se pokusili najít takovýhle způsob sdílení v kruhu. A říkám často mužům, tohle funguje i v rodině. Some of our most meaningful conversations have been in counsel. I u nás ty nejdůležitější rozhovory byly vedeny takhle v radě, v kruhu. And sometimes when we were most desperate. A někdy to bylo, když jsme byli nejvíc zoufalí. Counsel was there for us. Ta rada byla tam pro nás. The good news is that Fortna and Pavel and the work they're doing here can help you with the way of counsel. Aha, dobrá věc je, že Fortna a Pavel a ta práce, kterou zde chlapi dělají, tak vám může v tom pomoct. So if you want to say anything about that, you can. Když bych chtěl něco říct, tak bych mohl. What was that first one? Okay. Speak from the heart. Yeah. Okay, maybe I will. Okay. Já jsem vás chtěl, kdo byste chtěli přijít a zažít takovýhle způsob konverzace v kruhu na večery v kruhu, které tady na Fortně budeme teď během podzima ještě, myslím, 3krát pořádat a informace jsou na Facebooku. No. A samozřejmě všichni chlapi jsou zváni mezi nás tady v každý první pondělí v měsíci do mužského kruhu. Thank you. So you can see where we're going. Silence, a contemplative space in your life where you can still the mind and the monkey mind of the culture and be fully present. And then you move into a space where with the more than human world because it is the most certain of itself. Tak vidíte, kam mířím. Ticho, místo, kde můžete sklidnit svou mysl, a příroda, místo, kde můžete vidět svět větší než lidský a konverzovat s ním. There is no dissonance in nature between its true self and itself. V přírodě není disonance mezi pravým já a falešným já. And so once we've moved into that space, then we have the capacity, now we know how to speak from that same place. Když se tam dostaneme, tak najednou víme, máme schopnost mluvit z toho místa. We become aware when the false self, the small self, is trying to hold all of our attention and everyone else's. Dokážeme si uvědomit, když to falešné já se snaží upoutat všechno naši pozornost i těch ostatních. And we know the difference between that and when we're just speaking from here. A poznáme ten rozdíl mezi tím, když mluvíme z hlavy anebo ze srdce. And so then that presupposes we would have a community. A tak to nás uschopňuje k tomu mít společenství. Wisdom always expects that we would do exactly what we are doing here together. A moudrost nám říká, že budeme dělat vždycky to, co děláme tady společně. That we would arrive into our new incarnation of ourselves. Že přijmeme to svoje nové vzkříšení svého já. But it also vtělení já. But it also is expected that there would be a mature community participating with us. It's not something that we do, it's meant to be done alone. Ale předpokládá to, že budeme mít nějaké společenství, komunitu, v které můžeme žít, že nebudeme sami v tom. This is
one of the great challenges. To je jedna z největších výzev. It's hard enough to find this kind of maturity in our own journey, but to find a community of maturity is asking a lot. Je to obtížné najít dospělost na naší vlastní cestě a najít dospělou komunitu je ještě víc těžké. But it does exist. Ale existuje to. Yeah. And finally, you need to do generative work. A nakonec musíte dělat nějakou tvůrčí práci. To become generative people, we will find some way to serve, some way to give away what is being birthed in us. Být generativní, znamená tvořit něco, dávat něco, starat se o něco. It cannot be just for our own edification. Není to jenom pro nás samotné. Richard says that there is a new being and also a new doing that comes with transformation. Richard říkal, vždycky je tam dohromady v transformaci nové bytí a nové dělání. It's the counter to any kind of selfishness of the small self. To je za hranou každého sobectví malého já. No wonder the small man hoards and covets and competes and keeps more than he needs. I thought that would No, it's not a trouble. Není divu, že malí muži a jejich skupiny chtějí dosáhnout víc, než potřebují, že jako malé skupiny mužů chtějí pro sebe nárokovat víc, než kolik potřebují. Okay, I'm going to say it again, but you don't have to. No wonder the small man hoards and covets and competes and keeps more than he needs, all the while he's trying to actually get more. The transformed person's politics and economics shift. Transformovaná politika a ekonomika posunuje. Her understanding of power changes. Pochopení pro změny síly, energie. What is important and significant come into focus. Co je důležité a rozhodující, aby jsme to tak vnímali jako důležité a rozhodující. Tak. These kinds of conversations tell us what is true and that truth remakes us. Tyhle konverzace říkají, co je opravdové a co je důležité. Our soul leads the way now. A náš duch vede nyní naši cestu. And according to the chemistry of the soul, a podle chemie ducha, whatever is being given to us must be given away. Všechno to, co nám bylo dáno, musí být dáno pryč. There's a lot more we could say about that. Bylo by toho mnohem víc, co bychom o tom měli říct. Here's what I invite you to do. Would you close your eyes now with me? Tak teď bych vás chtěl poprosit, pozvat, zavřete oči. Plant both your feet firmly on the ground. Položte obě své nohy rovně na podložku. Now slow your mind and just feel the ground beneath your feet. Zpomalte vaši mysl a procíťte zemi pod vašima nohama. You are connected to the earth now. Jste propojeni se zemí teď. Now focus your breathing. Soustřeďte se na svůj dech. Slow it down, long, deep breaths. Zpomalte dlouhý, hluboký dech. Breathe in and out. Nadechněte se a vydechněte. You are connected to each of us. Jste spojeni s každým z nás. You are not alone. Nejste sami. Settle your heart and mind. Usaďte své srdce i svou mysl. Do you sense the deep soul in the quiet, in your breath? Procíťte hlubokého ducha ve vašem dechu. Very good. I hope even now you're sensing the opportunity for soul speak. A věřím, že právě teď cítíte možnost pro mluvení z duše. Apparently it's ours to have. A je to, co je nám vlastní. Thank you for slowing down with me. Děkuji za to, že jste se mnou stišili. And if you would look at me just for a moment longer, I'm amazed at the power of the breath. A když se na mě ještě podíváte na chviličku, tak jsem ohromen silou dechu. Did you know that we take the average person takes 24,000 breaths a day?
Průměrný člověk má za den 24 000 nádechů a výdechů. This amounts to 7.6 liters of air taken into our bodies every minute. Každou minutu 7,5 litru vzduchu vychází dovnitř a ven z našeho těla. And almost 11,500 liters a day. 11,5 tisíce litrů denně. When we breathe in and out, molecules in our breath are released into the atmosphere. Když dýcháme ven a dovnitř a ven, tak molekuly toho dechu se uvolní do atmosféry. And they spread quickly because air is always on the move. A díky tomu, že se vzduch pohybuje, tak se rychle rozptýlí. Now I'm aware in the age of COVID that makes us all a little nervous. Během covidu nás to trochu znervózňovalo, to je pravda. But it is the way it is. Ale je to tak, jak to je. Science has proven that if we breathe in and out for just a few minutes, A vědci říkají, že když dýcháme několik minut, we will have breathed in molecules from every person in this room. budeme mít v sobě molekulu z každé osoby, která je v této místnosti. Nevíme, jestli to je virus, ale určitě je to molekula. I don't know the science of COVID. But in less than 24 hours, every person in Prague, we will have breathed in molecules from every person in Prague. Ale za 24 hodin se nadechneme molekulu z každého člověka, co je v Praze. In a few days, every person in the Czech Republic. Za pár dní každého, kdo je v České republice. In a few months, every person in Europe. Za pár měsíců každého v Evropě. In a few years, every person on the globe. A za pár let každého, kdo je na planetě. In a decade, a za dekádu every person who has ever lived. Každou osobu, která kdy žila. National Geographic helps us put a human face on this. Podle National Geographicu, when Julius Caesar exhaled his last breath into the atmosphere around him, že když Julius Caesar vydechl svůj poslední dech, not forgetting all the breaths of his lifetime, a pak je tam ještě jsou všechny další dechy jeho života. The vast majority of the exhaled molecules of his last breath, ty molekuly toho jeho posledního dechu, began to fan out over an ever widening area. Začaly cirkulovat okolo té oblasti. Within a decade, that last breath had dispersed completely around the earth. A za dekádu se ten dech dostal po celé zeměkouli. And most of it is still in circulation. A většina z toho dechu do dneška obíhá. That's a freak out. To je docela děsivý. Je to děsivý. Odds are, at least one molecule that Caesar relinquished in his lifetime is flowing into our lungs, each of our lungs at this very minute. A je velmi pravděpodobný, že každý z nás má v tuhle chvíli jednu molekulu Cezarova dechu v sobě. Právě teď. And not just Caesar. A nejenom Cezarovu. Mozartovu. Gandhi. Martina Luthera Kinga. And even Jesus. A dokonce i Ježíše. Breathe. Dýchejte. In the New Testament, John tells a story about Jesus the first time he appears to all the disciples after his resurrection. V Novém zákoně se říká příběh o tom, když se Ježíš poprvé zjevil apoštolům po vzkříšení. He's just back from the dead. Je právě zpátky ze smrti. We are wondering what he might do and what he might say. Říkáme si, co by mohl dělat a co by mohl říct. I mean, it's pretty significant, right? Je to significant. Co? Záleží na tom, je to důležitý. No. That's what I was thinking. Yeah, it's a good one. He's just back from the dead, and John says he comes into the room and he breathes on them. A Jan říká, on vešel do místnosti a vdechl na ně. And then Jesus says, after he breathes on them, this if you have anything against anyone, forgive them. A dechl na ně a řekl, když máte cokoliv proti komukoliv, odpusťte jim.
Right there with the disciples cowering in a locked room, Jesus just breathed on them. A když byli apoštolové v té uzavřené místnosti, zase Ježíš na ně dechl. Filling them with life, the same life that Genesis 2:7 describes that animates atoms into his own A being. vdechl na ně život, ten samý život, který Genesis říká, Bůh vdechl do Adama. The power of the Holy Spirit, where God took the dust of the ground, he formed it, and he breathed the breath of life, and Adam became a living being. Ten dech Ducha Svatého, který byl vdechnut do země a Adam začal žít. This same animating, life-giving breath from our Creator, according to the author of Genesis, her very breath fills our lungs and brings us into being. So they receive, please. Shorter. So according to the author of Genesis. Podle autora knihy Genesis. That's it? Yeah, that's... Oh, wow. So they received this animating breath in this room. The disciples received this animating breath of God into themselves, and everything changes. Takže ti apoštolové přijali ten dech a všechno se změnilo. Everything is transformed. Všechno se proměnilo. So they do forgiveness now. Takže teď už dokážou odpouštět. They find peace and we find forgiveness and we lavish it upon everyone we meet. Takže mají pokoj, dokážou dávat odpuštění a mít radost s každým, s kým se potkají. We are generous that way. Jsme velkorysí tímhle způsobem. Odpuštění. Forgiveness. Odpuštění. Indiscriminate. Everyone. Bezpodmínečné. Každému. Love and forgiveness on you and on you and you and you and on everyone. Láska, odpuštění každému. Tobě, každému. We lean into our wounds and the suffering of all creation. My jsme v našich zraněních a utrpení celého stvoření. We become God bearers. Jsme nosiči Boha. Holding forth redemption in our very bodies, animated by the breath of God. A držíme odpuštění Boha v našich tělech. So this breath, it's amazing that Jesus identifies this breathing with forgiveness. A je to úžasný, že Ježíš identifikoval odpuštění s dýcháním, s tím dechem. The one thing that we've been doing our entire lives. To je ta jediná činnost, kterou děláme celý svůj život. And we will do until we die. A budeme ji dělat, dokud neumřeme. Breathing. Dýchání. Now forgiving. A teď je odpouštění. Breathing. Dýchání. And now forgiving. A teď odpouštění. Could it be possible to be sustained and animated by forgiveness? Je možné, abychom byli stále odpouštějící. Just like breathing. Tak, jak dýcháme. All you have to do to know eternity is to pause in between your in-breath and your out-breath. To, co potřebujete na chvíli se zastavit mezi nádechem a výdechem. That's eternity. To je nekonečno. One day you will breathe out your last breath and there will be no other. A jednoho dne vydechnete svůj poslední dech a nebude tam žádný další. And in between these, Jesus identifies forgiveness. A mezi tím Ježíš definoval At the very least, it suggests that forgiveness is the evidence of an animated heart. Že odpuštění je důkaz upřímného srdce. It's astonishing to me. Je to úžasné. Hidden in plain sight. Skryté v takovém znamení. Did you know that in the time before Christ in the Hebrew tradition, you were never in your lifetime meant to pronounce the sacred name of God? Víte, že během židovské tradice nikdo nemohl vyslovit Boží jméno. For any reason, ever. Z jakéhokoliv důvodu. The name of God was too holy for human lips. Božské jméno bylo příliš svaté pro lidské
rty. So the Jewish people didn't pronounce the sacred name of God Takže that Židé was given to Moses. nevyslovovali Boží jméno, které bylo dáno Mojžíšovi. Instead, they substituted Adonai and Elohim whenever A they místo wanted to toho say God. ho nahradili slovy Adonai nebo Elohim. So the Hebrew understood that God is beyond, beyond, and beyond. Takže Ježíš rozuměl, že Bůh je nad. God is beyond, and great mystery, as the Hebrew rightly understood, but Jesus let us know that God is also immediate and present and known as well. Takže Ježíš rozuměl tomu, že Bůh je nekonečně daleko a přesahující, ale zároveň ukazoval, že je v nás a přítomen s námi. Abba, Father. Abba, Otče. We're very close, by the way. Jsme To velmi be blízko finished. na konci. Just in case they want to know. I hope he's not starting a new Kdybyste to section. chtěli vědět, tak už jsme na konci. God is mystery, but God is revealed. Bůh je mistr tajemství, ale Bůh je zjevení. God is spirit, but incarnated. Bůh je duch, ale vtělený. God is holy and sovereign, but God is humble and servant. Bůh je svatý, ale Bůh je taky skromný a služebník. God is cosmic, other, beyond, Bůh je kosmický, jiný a mimo, but God is present and near to us. ale je také přítomný a je blízko. Because the Jewish scholars did not pronounce the true name of God, when they had to write God's name in ancient Hebrew, they would use only 4 consonants called a tetragrammaton. Protože ti židovští učenci nemohli používat Boží jméno, tak psali místo toho 4 písmena. 4 letters, Y-H-W-H. 4 písmena You may have seen Y, it. H, H. According to one tradition, these 4 consonants, when filled with the proper vowels, allows us to hear the sacred name of God in 2 syllables. A když dodáme k těm písmenům samohlásky, tak vytvoříme zvuk toho Božího jména. Yahweh, Yahweh. And when these letters are correctly pronounced, they do not allow you to close your lips or to use your tongue. A když jsou ta písmena správně vyslovena, tak vám nedovolí stisknout rty nebo zavřít jazyk. In fact, the name cannot correctly be spoken. Prostě to slovo nemůže být správně vysloveno. This name can only be breathed. To slovo může být jenom vydechnuto. Breathing in and breathing out. Nádech a výdech. Jahve. Either way, the animating breath of God, or even his sacred name, has been going out of us for our entire lives, in and out. A ať je to jakkoliv, tak to Boží jméno nás provází v našem dechu celým naším životem. We breathe God in and we breathe God out. Nadechujeme Boha dovnitř a vydechujeme Boha ven. Our very first gasp for breath when we entered into this world was První náš nádech, když jsme and the přišli na last svět. breath that we will ever release. A poslední výdech And then we will see God. a pak uvidíme It's the Boha. one thing that we have done constantly since we were born is breathe. A to je to, co děláme. And with every breath, wouldn't it be too amazing A to, co děláme konstantně celý život a každý dech je úžasný, that we are saying the name of God? protože my v něm říkáme Boží jméno. You're doing it right now. A vy to děláte právě teď. You just did it again. A zase jste to udělali. You're breathing. You're inhaling and exhaling the name of Dýcháte, God. nadechujete a vydechujete. This could change your life. A to může změnit váš život. It can certainly change your prayer life. A rozhodně to může změnit váš Because now you modlitevní know život. that prayer is not so much something you do as something that is done unto you. Protože zjistíte, že to není něco, co You allow it. vy děláte, ale je to něco, co You je say dáno yes vám. to it. A vy to jenom umožňujete. Vy tomu There's říkáte nothing ano. you need to do Není tam nic, co byste to museli dělat. change how you breathe. Změnit, jak dýcháte. This part of us does not like this. Tato část to nemá ráda, tý se to How can you nelíbí. do it better than someone else? Já to budu dělat líp než někdo jiný. How do you know who's in and out?
Jak vím, co je dovnitř a What co je about the ven? best breathers? A co jsme... You get it. All you do is inhale and exhale. It already is. All you need to do is become aware and surrender to it. Všechno, co děláte, je dýchat nádech a výdech. It's the grace and love of our Creator. Je to milost a láska našeho Stvořitele. All the while that we thought we were denying God, we're saying His name over and over. Celou dobu, co jsme mysleli, že zapíráme Boha, tak říkáme jeho jméno. Whenever znovu a we're znovu. running from God, Yahweh, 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 Yahweh. Když jsme běželi od Boha, tak jsme pořád říkali Jahve, Jahve. When we're really afraid, Yahweh, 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 Yahweh. Když jsme se báli, tak And when we're at peace, a když jsme byli v klidu, v míru, God is as available as our own breath, the air, the wind. When I first heard Richard Rohr give this teaching, he said, Bůh je tady všude s námi, ve vzduchu, ve větru. I hope you realize that there isn't a Protestant or a Catholic way of breathing. A Richard Rohr, když prvně tohle jsem mu slyšel říkat, tak říkal, doufám, že si uvědomíte, že není žádný katolický nebo protestantský způsob dýchání. We might add, there's not an American or a Czech way of A breathing. můžeme říct ani český, ani americký způsob dýchání. There isn't a Christian or Buddhist or Muslim way of breathing. Není ani křesťanský, ani muslimský, ani We, s- buddhistický způsob dýchání. we simply breathe. Prostě dýcháme. And when we are still at peace, we may know that I am A když jsme is God. v tichu, tak víme, já jsem. We bring it into consciousness, we bring it into awareness. Dýcháme do přítomnosti, do uvědomění se. We awaken to the mystery and the miracle of what is happening all around us. A probouzíme se do zázraku, který se odehrává všude kolem nás. Within us and through us all the time. Skrze nás a kolem nás stále a stále. This may become too big of an idea, too big of a truth. Může se to zdát příliš velkou myšlenkou, příliš velkou, aby to byla pravda. Maybe some don't even want it. A někdo to asi ani nechce. Maybe we don't want a God who is that much good news, who is that giving. A možná nechceme Boha, který by byl takovou dobrou zprávou, tak rozdávající. Who is that accessible, who can really change us that much. Kdo je tak dosažitelný a kdo nás může tak hodně proměnit. On whose life we are dependent moment by moment. A na jehož životě závisíme od momentu k momentu. But maybe, Ale možná, just maybe, we do. možná taky. Be still and know that I am God. Buď klidný a věř, že já jsem Will you Bůh. close your eyes with me one more time? Prosím, naposledy Put zavřete your oči, feet firmly on the ground. nohy na Slow zem. your mind and be still. Zpomalte svou mysl a buďte klidní. Drop the calculating mind away with all of its questions and fears and complaints. Odložte kalkulující mysl. Just let it slide by like a river. Imagine a river flowing and you just let those complaints go on by. Odložte kalkulující still mysl. the mind. Nechte to jít. Sklidněte se. And then I would ask you to breathe with me. A poprosím vás, dýchejte Breathe se mnou. in. Nádech, And breathe out. výdech. And pray with me. Modlete se se mnou. We breathe and we forgive. We breathe and we forgive. Dýcháme a odpouštíme. Now peace. Pokoj. Thank you for listening. Díky za poslouchání.
Amen. Thank you. Thank you.